V sobotu 28. ledna se v Hlinsku uskutečnil turnaj starších žákyň v házené. Místem konání byla tělocvična základní školy ležáků, která nabídla dostatek prostoru jak pro samotné zápasy, tak i pro zázemí jednotlivých týmů. Turnaj se odehrál za účasti 4 družstev. Hlinsko zde reprezentovalo družstvo A a B. Dále si přijeli zahrát také děvčata z Jihlavy a z Humpolce. Turnaj po uskutečněných zápasech nakonec vyhrála Jihlava, která s přehledem zvítězila ve všech odehraných zápasech. Na druhém místě se umístil A tým Hlinska, následovaný hlineckým B týmem na třetím místě. Poslední čtvrtá příčka patřila Humpolci, který si z turnaje neodvezl ani jedinou výhru. Nejlepší brankářkou turnaje byla vyhlášena Veronika Slámová z hlineckého B družstva. Nejlepší útočnicí se stala Veronika Abrahamová z vítězného celku Jihlavy a nejlepší obránkyní byla zvolena Barbora Mášová za A družstvo hlineckých.